Tak Pepo, jaký převládají pocity po remíze v Boleslavi? Tak chtěli jsme vyhrát, bohužel máme jenom bod, ale když se podíváme na ten zápas zpětně, tak jsme viděli, že to byl hodně bojovný zápas a ten bod byl asi zasloužený pro obě dvě musla. V prvním poločase jsme se vůbec nedokázali prosadit, nevytvořili jsme si žádnou šanci. Byla boleslavská obrana tak neprostupná, že to nešlo? Tak oni hráli hodně tvrdě, říkám, a to nám tolik nevyhovovalo. My jsme si chtěli dát do kombinace, chtěli jsme hrát tu naší hru, bohužel nám to Boleslav nedovolila tím, jak hrála důrazně a bohužel jsme si nic nevytvořili, žádnou šanci. Co vám říkal trenér o přestávce, protože ta hra se do druhého poločasu poměrně změnila? Tak chtěli jsme na stejně tvrdě jako Boleslav a chtěli jsme to dát určitě držet víc na zemi a dostávat se tam po stranách. To se nám asi trošku líp dařilo než první půli, pak z toho vyplnul ten gól. Bohužel jsme dostali teda gól po standardce, ale nakonec jsme aspoň vyrovnali, škoda, že jsme v závěru měli nějaký ještě druhý gól. Myslíš, že ta naše síla dneska byla dostatečná, aby se ten zápas dal vyhrát? Tak pokud tam přišel Kouke, který je hodně silný osobník, takže to bylo trošku znát, ale i když prostě dneska to nebylo ono, bylo to takový těžký. Ty jsi vyrovnal z penalty, byl jsi na ní určený? Jo, jsem určený s Vancou Karlecem, bohužel Venca se zranil, že to padlo na mě, ale já jsem si 100% věřil. Jak jsi vůbec viděl to zranění to Venci Karlece, protože to vypadá, že to bude vážnějšího charakteru? Bylo to hodně ošklivé, já jsem byl u toho, měl tam hnedka prasklinu, viděl jsem, jak mě úplně tady prasklinu uprostřed čela a hnedka tekla i krev, takže to nebylo nic příjemného, doufám, že bude v pohodě. Ztráta Venci asi bude pro nás hodně nepříjemná, je to tak? Tak už to začalo tím, že není Leo Kouke, Mára Matějovský, teď ještě do toho Venca. Ty zranění, prostě není to ono, hrajem teď celkem furt, takže ty zranění nám vůbec nepomáhají. Dneska jste viděl, hrál Milan Jarásek, Roman Polonsový, mladý kluci, takže když chybí takovýhle zkušení hráči, tak je to hnedka znát. Milane, ty jsi v týdnu odbyl soutěžní premiéru za Ačko na poháru na Žižkově, teďka dokonce v lize, tak jaký jsou pocity po tomhle debitu? Tak samozřejmě pocity jsou smíšený, jsem rád, že jsem dostal šanci, ale zase je to na úkor Venci Karlece, který se vlastně zranil v dnešním zápase ošklivě. A ještě k tomu jsme nezískali 3 body, takže pocit to smíšený, jsem rád samozřejmě, že jsem hrál, ale jsem nešťastný z toho, že jsme získali jenom 1 bod. Ten debut byl poměrně nečekaný, bylo to hnedka po několika minutách, tak byla tady nějaká nervozita před tím vstupem na hřiště? Tak nervozita se ani nedá říct, protože se běhlo vlastně tak rychle, že jsem se vlastně jenom oblík a šel jsem hnedka na hřiště, takže jsem ani nepřemýšlel o tom, jestli jsem nervózní nebo ne, a prostě jsem šel hrát. Jaký pokyny si dostal před vstupem na hřiště? Tak pokyny proběhly takový ty základní, jenom co se týče vlastně standardních situací a těch normálních pokynů při běžném střídání. Tam vlastně nebyl ani čas na to, abych se s trenérem pořádně promluvil, takže pokyny byly běžné, jako jsou vždycky. Jak hodnotíš svůj vlastní individuální výkon v téhle premiéře? Tak výkon, já sám sebe nerad hodnotím vždycky, tohle to nechám na trenérovi. Jak říkám, jsem nešťastný z toho, že jsme získali jenom 1 bod a já jsem se snažil udělat pro to maximum, ale bohužel se nepovedlo získat 3 body a doufám, že to příště bude lepší. Bereš to tak, že se dneska dalo vyhrát, zvlášť proti 10 hráčům v dresu soupeře? Tak samozřejmě ten zápas byl těžký, soupeř měl taky nějaké šance, ale já si myslím, že v závěru jsme měli slušný tlak a z toho tlaku je se určitě dala nějaká šance ještě vytvořit. Bohužel to nám nespadlo a jsme rádi za to, že je to aspoň bod, ale jak říkám, no, kdyby byli 3, tak bychom byli šťastnější. Zdravotní problémy má Venca Karlec, Marek Matějovský. Ty se díky tomu dostal do sestavy Sparty, jak si vážíš téhle šance? Tak pro mě určitě je to šance obrovská. Já jsem rád, že jsem mohl nastoupit a jak říkám, no, uvidíme, jak to bude dál. Samozřejmě jsem nerad, že se Venca takhle ošklivě zranil. Určitě to pro nikoho není příjemný, když se tak někdo zraní, ale jsem rád, že jsem hrál a budu se snažit, když nastoupím příště nebo když nastoupím, tak se budu snažit podávat co nejlepší výkony.